Dneska s vámi nasdílím, jakým způsobem můžeme využít meditace na milující dobrotivost k meditaci vhledu. Tak nejdřív je třeba vysvětlit, co to vlastně je. Takže v naší jakoby škole buddhismu, které říkáme Theravada buddhismus, Theravádový buddhismus, tak rozlišujeme dvě hlavní cesty, dva hlavní způsoby meditace. A to je meditace soustředění, kdy se soustředíme, říkáme tomu v tom starověkém jazyce Páli samatha, a meditaci vhledu, kdy vhlížíme do skutečnosti těla a mysli, tedy jak jsou pomíjivé, neuspokojivé a nejá. Tomu říkáme vipassana. Takže tímhle způsobem máme dva hlavní druhy meditace, samatha, soustředění, a vipassana, vhled. Samatha, soustředění, znamená, že si vybereme jeden nebo více předmětů meditace a na ty se soustředíme a s těmi jsme. A cokoliv jiného přijde do meditace, tak to odsouváme. Odsuneme to pryč a vrátíme se k tomu předmětu, na který se chceme soustředit. Samozřejmě na hlubším stupni už ty jiné předměty nepřichází, protože to soustředění jde samo. V případě vhledu taky máme předměty, ale spíš než předměty jsou to, řekněme, pole. Taková jakoby pole, na kterých působíme, na kterých pozorujeme. Takže pozorujeme například pět překážek, což jsou chtíč, nenávist, lenost, neklid a pochybnost. Nebo můžeme pozorovat šest vědomí, šest druhů vědomí, což je vidění, slyšení, čichání, chutnání, pociťování na těle a myšlení. Takže tímhle způsobem máme jakoby sadu předmětů, anebo i třeba jeden, na které, se kterými pracujeme, ale nesoustředíme se na ně. Spíš jakoby s nimi pracujeme, učíme se, co se to vlastně děje na tom poli. A meditace na milující dobrotivost je meditace soustředění. Takže my se soustředíme na to svoje povolení, na to svoje svolení, na tu svoji, řekněme, dobrou vůli, že všichni, nejenom my samotní, ale že všichni si zasloužíme úplně tu nejvyšší a nejkrásnější a nejpříjemnější radost a klid. A na to teda se soustředíme, a takže když se v té mysli objeví něco jiného, tak to odsuneme a vracíme se zpátky k tomu svému předmětu, tedy k tomu povolení, k té dobré vůli nebo milující dobrotivosti. No a k čemu to teda je, když to nevede rovnou k osvícení? Ono totiž milující dobrotivost nevede rovnou k osvícení. Kdyby někdo meditoval na milující dobrotivost třeba 1000 let nebo 10 000 let a dosáhli úplně to nejvyšší pohroužení, nejhlubší dosažení, tak nikdy osvícení nedosáhnou. Protože osvícení lze dosáhnout pouze meditací na vhled. Meditací soustředění nelze dosáhnout osvícení. Ale
My meditujeme na milující dobrotivost proto, abychom si usnadnili meditaci vhledu, protože meditace vhledu je těžká a pro někoho, kdo nenásleduje instrukci nebo kdo ji neporozumí správně, tak je i nebezpečná. Takže my se připravujeme meditací, která je bezpečná, milující dobrotivost je vždycky bezpečná, a tou se připravujeme tu mysl a určitým způsobem i tělo na meditaci vhledu, která je pak snazší, bezpečnější. No a ten pokrok jde hladčeji. Nemyslím si, že jde něco udělat rychlejší nebo pomalejší. Zkratky nemáme, ale máme možnosti a těch možností můžeme využít. Takže meditaci milující dobrotivosti používáme zaprvé k tomu, aby jsme vytvořili v mysli klid a schopnost soustředit se, které nám pomáhají být na tom poli. Být s tou technikou, na kterou meditujeme, kterou pozorujeme, třeba tu mysl nebo to tělo, a pochopit tu skutečnost pomíjivosti, neuspokojivosti a nejá. Ale taky milující dobrotivostí můžeme vyvinout velice zajímavou schopnost, které se říká Sati-supekkha znamená vyrovnanost vůči bytostem. To znamená, že přijímáme všechny bytosti, včetně sebe, jako stejné. Samozřejmě na té ultimátní úrovni. Na té konceptuální, nebo řekněme relativní úrovni, ne. Tam samozřejmě se lišíme. Jo? Protože máme jiný jméno, máme jinou práci, máme jiné schopnosti a tak. Takže tam se lišíme. Ale na ultimátní úrovni, na úrovni pomíjivosti, neuspokojivosti, nejá, jsme úplně stejný. Moje tělo není ani o trošičku stálejší než vaše. Ani Buddhovo tělo není ani o trošičku stálejší než moje. Ta pomíjivost je tam úplně stejná. Neuspokojivost je úplně stejná. Nejá taky úplně stejný. Buddha v tom svém těle a v té své mysli nemá ani o trošičku víc já, než mám já. Žádné já tam není. No a to právě si můžeme uvědomit pouze, pokud ten náš přístup vůči všem bytostem je stejný. Pokud já si myslím, že já jsem lepší než někdo jiný, nebo že já jsem horší než někdo jiný, nebo že já můžu zemřít, ale někdo jiný nemůže zemřít, jako to mají třeba rodiče, který si myslí, jo, rodiče můžou zemřít, ale děti rozhodně by neměly zemřít. Nikdy. Vůbec. Tak v tom případě to nebude možné pochopit. Takže takhle máme dvě výhody meditace na milující dobrotivost. Za prvý, že dosáhneme klidu, soustředění, a za druhý, že si uvědomíme, že na ultimátní rovině jsou všechny bytosti, včetně nás, úplně stejné, a proto všechny bytosti jsou úplně stejně pomíjivé, neuspokojivé a nejá. Kéž jste všichni šťastní, kéž žijete v klidu a míru, kéž brzy dosáhnete věčného štěstí, nibbány.